skladbu od pana Jana Šmíčka, která byla složena pro tuto knihu. Já vás tedy také vítám na výstavě obrazů mistra Antonína Vojtka. Rád žije zdravě. Kromě toho, že krátce byl učitelem biologie a výtvarné výchovy. Život ho to nutil pracovat ve Venici, ve své várně a postárně. Byl zámečníkem, skladníkem, míchačem barev na kovové konstrukce a natěrače. Ale činí nám tu dobu příjemnější, spravedlivější, radostnější. Ale já si říct, že jsem člověk odtud, z tohoto kraje, z tohoto okresu. Narodil jsem se v Horních Bojarovicích u Hustopečí.